Tak hlavně šlo o formu studia, protože přece jenom vzhledem k tomu, že pracuji jako manažer, tak jsem hodně časově vytížený. A CEM je prostě forma, kdy se to dá po večerech, po víkendech a vlastně v rámci volného času zvládnout. Vzhledem k tomu, že vlastně já jsem hodně člověk z praxe a veškeré znalosti jsem měl z praxe, tak jsem potřeboval doplnit si i teoretickou část, což vlastně v rámci CEMI se podařilo. A teďkon vlastně cítím, že tak nějak moje manažerská kariéra nestojí pouze jenom na jedné noze, což je ta praxe, ale stojí na dvou nohách, což je i teorie. Takže ve chvíli, kdy se ocitne nějaký problém, tak už vím, že to řešilo spoustu lidí přede mnou, můžu se na to podívat, vím, do jakých knih se vrátit a zhodnotit si vlastně všechny modelové situace, co, jak řešit, případně proč to neřešit a zvolit takto správné řešení.